Tun tun tralalalal, vážení cestující, stanice Brno, hlavní nádraží, vlak Express číslo 671, Chleba Express ze směru Bratislava, který pokračuje směr Praha, nepřijede, protože Samuel D. zdal petardu na koleja. Vykolejil Vectrona a Vectron spadnul ze mostu a pak Samuel odpalil všechny vagóny. Děkujeme za pochopení, tututu. Dun dun tatat, vážený cestující, dnes žádny vlaky nepojedou, protože se jim nechce jít do práce, tak je jdu naflákat, konec hlášený, tutu tutu tutun. Dun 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 dun, stanice Poprad, Tatry, vlak Supercity číslo 246, Pendolino Pičán ze směru Praha, který pokračuje dále na Ukrajinu, přijde na policejní nástupiště, ve vlaku je vagón pro bezďáky, děkujeme za pochopení, tutun dada.